Okej, my asi tam dnešní video bude kvíz. Je tady asi 100 otázek, takže uvidíme, jak se nám to povede. Je tady samozřejmě Jarv. No, hodně dobrý, pozdrav. My jdeme na to asi, ne? Takže tady jakože je, že click to start your adventure, takže nevím, jako jestli jsi připravený na adventure. Není tady žádná věc jako milk bucket, takže má jako, ale teď mlíko v bucketu je, ne? No. Takže to bude false, protože říkají, že nic takového neexistuje. Jo, tak, OK, dobře, hodně dobře mi. Na Minecraft logu, jaký charakter je? Jak Reaper by tam jako mohl být. Jako na Ačku, jo? Jasný, no, tam nebudu určitě... Co jsi tam dal? Co jsi dal? Creeper, ne? Víš, který tady z těch nefituje? Tady. Tam. Vidíš ale, jen Břečťan, Liána? Břečťan, no, tak jako Liána, nevím. Bože, pozor, ještě tady nabídka jako, jo, takhle, no, tak to tak, jako, no, který tady, jako tady, tady to jsou, jakoby, že jo, tady to je coal, iron, gold, emerald, diamond, takže tady jenom bude cobble, protože ten jediný není. No, asi, ne. A jak to, že tady není bronz, no? No, super, to no. No, korekt, na wow. Mět, ne? Jaký je správný recept na enchanting table? Takže jednu knížku, dva diamondy, takže to ne, potřebujeme jeden diamond. Kde je tady na výběr jeden diamond? Protože dva diamondy. Jo, vlastně dva diamondy, jo, dva diamondy, jeden bůk a tři obsidiány. Tři variantu teda, takže čtyři vlastně, jsem si vzpomněl, no. Enderman je tři bloky vysoký, což to je pravda. Co je minimální počet obsidianů potřebný na vytvoření nether portálu? Tak počkej, takže máš dva dole, dva nahoře, to je čtyři a tři, šest po stranách, takže deset, real. OK. Řekl bys? Deset? Protože rohy jako real chudej seš, takže nemůžeš rohy. Nemůžeš 14. No, přesně tak. Takže musíš 10, no. No, tak jako, možná kliknu, uvidím. To je beacon, to bude určitě beacon. Hezky. Hezkyho. No, ne, zase, kde to, no? No. Witch Wave, taková pětka, no, není pětka. Tak to nějaký modu Revengers, takže... Jako, jestli to je hard, tak třeba už i trojka. To by mohla, dáme trojku, no. Nazdár. No. OK, tady se bojím celkem. Který z bloků nefituje? To se nefituje. Piju víno! To tady nefituje tadyto. Hej, já to tam nechám, kámo. Já to tam nechám. No, ale tady jako všechno to jsou redstone-ňácký věci. Piju víno! A tenhle redstone moc nefituje. Protože to nebyl. Jo, takže musíme teďka jako vědět nějaký kódos, jo. Piju víno! No, co je digit? Digitál. Aha, já už jsem na to přišel, ono to byla nula. No. Kde jsme? Co se stalo? Jarve, ty mluvíš! No mluvím, tak co se divíš? Ty takhle umíš psát, jo? No rychle, no. No já mluvím, já nepíšu. Ty hustý. To doufám, že někdo nadobuje, to dáme někomu nadobuje. Ale jsme nějaký slowness, jako. Ne, tak ono totiž to byla nula. Že jakoby to stačí resetnout a confirmnout. Ale jako jednou z fail nul. Microsoft jo. Okay, prostě, okay, jo, Microsoft. Takže, no to není, jo je, no. Asi. Jo, konečně, yes, finally. Hezky, Microsoft. Tak my jsme čekali, až tam padne Microsoft. Tak co tady, teď ten jeden bloček jako divnej. No a tady propad ještě. Cože, ale jsem nějaký hodně přiblížený, to se mi moc nelíbí. No. Jej. Ojoj. No? Kdo? A jak to, že mluvíš ty, No ale tady už mám prokopáno, víš. Je to už takhle vidíš, jo? Myslím. To je úplně random, prostě nějaký tunel, dobře jdeme. Rozdělujeme se, ty jiné mám mohlo umřít. Mám čestku a mám krumpáč a může to rozdít. A já už jsem venku, Oh. OK. Tak to nemá žádný. Dobrý, kur. Dál si. No, tak tady ale jako hodně jako končíš Enrod. No. No. Dobrý, viď? Tak shiftnu si. Na dlouho. Musíš se až pětkou, ale musíš se v pětkou, že jo? Boj, jejda. Já ale jako jsem bez meče, no. Tak tu budeš kontrolovat. No hej. To je nějaký akší najednou, jsem se jdeme kvíst. Co to, no? Cože, congratulations, completed 100. To je úplně nějaká druhá hra, ne, najednou. Co to je? OK, takže jestli jste se video užili, zanechte like, odběr a u dalšího videa čus. Co? Dej odběr. Piju víno.